Tobě se utíkám, Hospodine, ať nejsem zahanben na věky. Vyprostíš mě z léčky pro mě nastražené, neboť ty jsi mé útočiště. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Milost a pokoj od Krista pro nás trpícího, ať je s vámi se všemi. I s tebou. Vítám vás, bratři a sestry, na této mši svaté, i když trošku netradičním způsobem přes média. Ale je to způsob, jak se k nám může dostat živé Boží slovo a povzbudit nás na dálku. Můžeme být účastní tajemství Kristova utrpení. V této chvíli soustřeďme své srdce a předložme Bohu všechno to, co chceme, aby jeho krev odčinila a očistila. Vyznávám se všemohoucímu Bohu a vám všem, že často hřeším myšlením, slovy i skutky a nekonám, co mám konat. Je to má vina, má veliká vina. Proto prosím Matku Boží, Panu Marii, všechny anděle a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě u Boha přimlouvali. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Amen. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Modleme se. Všemohoucí Bože, posilni v nás ducha kajícnosti, abychom se v této postní době očistili pokáním a připravili se oslavit Velikonoce s čistým srdcem a vnitřní pravdivostí. Skrze tvého Syna Ježíše Krista, našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Amen. Čtení z první knihy Mojžíšovy. Izrael miloval Josefa víc než všechny své syny, poněvadž se mu narodil ve stáří. Dal mu zhotovit dlouhou suknici. Když jeho bratři viděli, že ho otec miluje víc než všechny své syny, nenáviděli ho a nechtěli s ním ani laskavě promluvit. Jednou šli bratři pást ovce svého otce k Sichemu. Izrael řekl Josefovi: tvoji bratři šli pást k Sichemu, pojď, pošlu tě k ním. Josef tedy šel za svými bratry a našel je v Dotanu. Viděli ho z dálky a dříve, než k ním došel, lstivě se smluvili, že ho zabijí. Řekli si mezi sebou: tamhle přichází ten snílek. Nuže pojďme, zabijme ho a hoďme ho do nějaké cisterny a řekněme, že ho sežrala dravá šelma a uvidíme, k čemu budou jeho sny. Ruben to slyšel a poněvadž ho chtěl z jejich rukou vysvobodit, řekl: nezabíjejme ho. A dodal: neprolévejte krev, hoďte ho do této cisterny, která je tady na stepi, ale nevkládejme na něj ruku. Chtěl ho z jejich rukou vysvobodit a vrátit jeho otci. Když tedy přišel Josef ke svým bratřím, svlékli ho z jeho suknice, z dlouhé suknice, kterou měl na sobě. Vzali ho a hodili do cisterny. Cisterna byla prázdná, nebyla v ní voda. Sedli si, aby se najedli. Když zdvihli oči, podívali se a hle, karavana Izmaelitů přicházela z Gileádu. Jejich velbloudi nesli dragantovou kugumu, balzám a vonou pryskyřici. Chtěli to dopravit do Egypta. Juda řekl svým bratřím: jaký užitek budeme mít z toho, že svého bratra zabijeme, i když zahladíme stopy po jeho krvi? Nuže prodejme ho Izmaelitům, ať na něm není naše ruka. Vždyť je to náš tělesný bratr. Bratři ho poslechli. Když kolem přicházeli obchodníci z Midianu, bratři rychle Josefa z cisterny vytáhli a prodali Izmaelitům za 20 stříbrných a ti ho přivedli do Egypta.
Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Pamatujte na divy, které učinil Hospodin. Pamatujte na divy, které učinil Hospodin. Přivolal na zemi hlad, zbavil je chleba. Poslal před nimi muže, Josef byl prodán za otroka. Pamatujte na divy, které učinil Hospodin. Sevřeli pouty jeho nohy, do želez jeho hrdlo, dokud se nesplnil jeho výrok, Hospodinovo slovo jej ověřilo. Pamatujte na divy, které učinil Hospodin. Král poslal a osvobodil ho, vládce národů ho propustil. Ustanovil ho pánem svého domu a vládcem veškerého svého majetku. Pamatujte na divy, které učinil Hospodin. Chvála tobě, Kriste, králi věčné slávy. Chvála tobě, Kriste, králi věčné slávy. Tak Bůh miloval svět, že dal svého jednorozeného syna. Každý, kdo v něho věří, má život věčný. Chvála tobě, Kriste, králi věčné slávy. Pán s vámi. I s tebou. Slova svatého evangelia podle Matouše. Sláva tobě, Pane. Ježíš řekl velekněžím a starším lidu: poslyšte toto podobenství. Jeden hospodář vysázel vinici, obehnal ji zdí, vykopal v ní jámu na lis a vystavěl strážní věž. Potom vinici pronajal vinařům a odcestoval. Když se přiblížil čas vinobraní, poslal své služebníky k vinařům, aby převzali jeho díl úrody. Ale vinaři jeho služebníky chytili, jednoho zbili, druhého zabili, dalšího ukamenovali. Znovu poslal jiné služebníky, a to více než předtím, ale naložili s nimi právě tak. Nakonec k ním poslal svého syna. Řekl si, na mého syna budou mít ohled. Vinaři však, když uviděli syna, řekli si mezi sebou, to je dědic, pojďte, zabijme ho a dědictví bude naše. Chytili ho, vyvlekli ven z vinice a zabili. Když přijde nyní pán vinice, co těm vinařům udělá? Řekli mu, zlé bez milosti zahubí a vinici pronajme jiným vinařům, kteří mu budou odvádět výnos v určený čas. Ježíš jim řekl, copak jste nikdy v písmech nečetli, kámen, který stavitelé zavrhli, stal se kvádrem nárožním, učinil to Hospodin a v našich očích je to podivuhodné. Proto vám pravím, že Boží království vám bude odňato a bude dáno národu, který ponese jeho ovoce. Když slyšeli velekněží a farizové tato podobenství, poznali, že mluví o nich. Hleděli se ho zmocnit, ale báli se zástupů, protože ty ho považovali za proroka. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Prožíváme další postní den, i když trošku zvláštním způsobem, tím, jak jsme zatlačeni do izolace,
Přesto i tímto způsobem se k nám dostává Boží slovo a má nějak proměňovat náš život. Záleží na tom, jestli otevřeme svá srdce a necháme Boha promluvit do našeho života. Měli bychom to udělat. Ježíš dnes mluví sám o sobě v takovém zvláštním podobenství, které dobře známe, podobenstvím o synu, který je poslán, aby vyzvedl výtěžek z vinice. Všichni předchozí poslové jsou zabiti a i tento syn majitele vinice je zabit. A k tomuto textu nám církev vybírá ze Starého zákona už ne podobenství, ale životní příběh jedné velké biblické postavy, a to Josefa, syna Jakubova, který se stává před obrazem Krista trpícího, Krista, který odevzdává svůj život za druhé. Je to až trošku děsivé, když čteme z první knihy Mojžíšovi o Josefovi, který je miláčkem svého otce, který je jaksi stále preferován, ale který je taky preferován samotným Bohem tím, že je obdařen mimořádnými schopnostmi. Má prorockého ducha, dokáže vykládat sny. Jeho bratřím se to nelíbí. Když je Josef poslán za svými bratry, domluví se, že ho zabijí. Ten příběh velice dobře všichni známe. Když bychom sledovali krok za krokem to, co se stalo s Josefem, můžeme říct, až děsivě přesně to všechno odpovídá tomu, co se mělo potom po mnoha staletích uskutečnit na samotném Božím synu Ježíši Kristu. I on je milovaným Božím synem, je poslán za svými bratry na tuto zem, sděluje mimořádným způsobem Boží věci, a když to řekneme lidově, leze některým lidem na nervy, protože usvědčuje lidi z jejich hříchů a nepravostí. Josef je hozen do jámy a potom je prodán Midianitům, aby ho odvezli do Egypta, do otroctví. Je dobré si všimnout, že Egypt je místem otroctví, místem, kde bychom mohli říct, umírá jaksi veškerá naděje. Ježíš je odevzdán do rukou Římanů a ti ho také odesílají na místo smrti, na místo, kde se podle lidského hlediska nemůže vzbudit žádná naděje k životu. Zkusme ten text dneska nějak pustit do svého srdce a uvědomit si, jak Bůh na nás lidi už od pradávna myslel a jak v Josefovi dává člověku možnost nahlédnout do svého hlubokého vztahu, který k lidstvu má. Zkusme dneska při mši svaté poděkovat za to, že si nás Bůh takto zamiloval, že na nás od pradávna myslel, toužil po naší spáse. Můžeme to prosit v těch následujících přímluvách. Bratři a sestry, Josefa prodali jeho bratři ze závisti za 20 stříbrných. Syna majitele vinice vinaři zabili z chamtivosti pro dědictví. Pro hříchy celého světa i pro naše hříchy byl ukřižován Ježíš. Pokorně prosme nebeského Otce za smilování. Tvá církev se, Pane, snaží o spásu všech lidí. Dej, aby ani své pronásledovatele nevyjímala. Prosíme tě, vyslyš nás. Rozmnož řady kněží, aby mohli sloužit lidem v jejich duchovních potřebách. Prosíme tě, vyslyš nás. Pomoz napravit pohoršení, které dali Božímu lidu kněží, když opustili tvou službu. Prosíme tě, vyslyš nás. Dopřej odčinit křivdy, abychom žili v lásce a pokoji. Dej, ať dokážeme prožívat i tento
mimořádný čas odříkání jako čas pokání. Prosíme také na společný úmysl, který připadá na dnešní bohoslužbu, za služebníky v naší farnosti, za kostelníky, varhaníky, akolity a ministranty. Prosíme tě, vyslyš nás. Pane, ty jediný znáš nejlépe naši přítomnost a budoucnost. Pohlédni na naši bídu, odpusť nám naše hříchy a nedopusť, abychom se kdy od tebe odloučili. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Požehnaný jsi, Hospodine, Bože celého světa. Z tvé štědrosti jsme přijali chléb, který ti přinášíme. Je to plod země a plod lidské práce a stane se nám chlebem věčného života. Požehnaný jsi, Bože, na věky. Požehnaný jsi, Hospodine, Bože celého světa. Z tvé štědrosti jsme přijali víno, které ti přinášíme. Je to plod révy a plod lidské práce a stane se nám nápojem duchovním. Požehnaný jsi, Bože, na věky. Modleme se, aby Bůh přijal oběť své církve, ať ji přijme ke své slávě a k spáse světa. Milosrdný Bože, přijď nám na pomoc a upevni naše spojení s tebou, abychom s užitkem slavili oběť, ke které se připravujeme. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Amen. Pán s vámi. I s tebou. Vzhůru srdce. Máme i Pána. Vzdávejme díky Bohu, našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. Pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, svatý Otče, všemohoucí věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky skrze našeho Pána Ježíše Krista. Neboť skrze něho nám dáváš čas spásy a očišťuješ naše srdce. Když nás hřích zavádí na cestí, ty nás vždy znovu k sobě obracíš, abychom se neuzavírali ve svém sobectví, ale otvírali se tobě, Bože, protože jenom v tobě je naše budoucnost. A proto tě chválíme a s anděli a všemi svatými zpíváme píseň o tvé slávě a voláme. Svatý, svatý, svatý je Pán Bůh zástupu, nebe i země jsou plny tvé slávy, hosana na výsostech, požehnaný jenž přichází ve jménu Páně, hosana na výsostech. Vpravdě jsi svatý, Bože, jsi pramen všeho posvěcení. Proto prosíme, sešli rosu svého ducha také na tyto dary a posvědě, ať se nám stanou tělem a krví našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on, když se vydával na smrt, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky, lámal, dával svým učedníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, znovu ti vzdal díky, dal svým učedníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Tajemství víry. Tvou smrt zvěstujeme, tvé vzkříšení vyznáváme, na tvůj příchod čekáme, Pane Ježíši Kriste.
Proto konáme, Otče, památku smrti a vzkříšení Tvého Syna, obětujeme Ti chléb života a kalich spásy a vzdáváme díky za to, že smíme stát před Tebou a můžeme Ti sloužit. A v pokoře Tě prosíme, ať nás všechny, kdo máme účast na těle a krvi Kristově, zhromáždí a sjednotí Duch Svatý. Pamatuj, Bože, na svou církev po celém světě, vedi k dokonalosti lásky, v jednotě s naším papežem Františkem, naším biskupem Janem, jeho pomocními biskupy a se všemi, kdo jsou pověřeni, aby Tvé církvi konali službu. Pamatuj také na naše bratry a sestry, zesnulé v naději ve vzkříšení a na všechny, kdo zemřeli v Tvém slitování. Přijmi je do svého světla, ať vidí Tvou tvář. Smiluj se nad námi nade všemi. Dej nám věčný život ve společenství se svatou Panou a Bohorodičkou Marií, s jejím snoubencem svatým Josefem, s Tvými apoštoly a se všemi spravedlivými od počátku světa. Ať Tě s nimi chválíme a oslavujeme skrze Tvého Syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je Tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věku. Amen. Společně se pomodleme slova modlitby, kterou nás naučil Pán Ježíš. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Neboť Tvé je království i moc i sláva na věky. Pane Ježíši Kriste, Ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve. A podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť Ty žiješ a kraluješ na věky věku. Amen. Pokoj Kristův, ať zůstává vždycky s vámi. I s tebou. Pozdravme se navzájem pozdravením pokoje, můžeme jenom úsměvem, ale vy doma samozřejmě můžete i podáním ruky. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa, smiluj se nad námi. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa, smiluj se nad námi. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa, daruj nám pokoj. Hle, beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři beránkově. Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude uzdravena.
Bůh si nás zamiloval a poslal svého syna jako smírnou oběť za naše hříchy. Modleme se. Bože, ty nás sytíš svátostným pokrmem a dáváš nám už nyní počátek věčné spásy. Pomáhej nám, ať celým svým životem směřujeme k jejímu dosažení, abychom ji jednou dosáhli v plnosti skrze Krista, našeho Pána. Amen. Takže díky vám všem, kteří jste sledovali mši svatou. Je to taková snaha, takový pokus být s vámi trošku naživo, i když na dálku. Takže díky taky všem, kteří jste se zasloužili o to, že se může přenos uskutečnit. Máme to teď namyšlené tak, že každý všední den by byl přenos mše svaté tady z kaple z Regíny v 18.30 a v neděli by byl jeden přenos v 8.30. A další věc, kvůli které jsme chtěli dělat živý přenos, abychom byli v kontaktu i s aktuálními věcmi. Něco se samozřejmě objevuje na internetu, na webových stránkách farnosti, takže zkuste to sledovat. Je tam i odkaz právě na ten online přenos mše svaté, ale i všechny důležité informace. Asi ta nejdůležitější je, zkusme s pokorou přijmout ta opatření vlády, zhromažďovat se co nejméně a pokud je to možné zůstávat doma. Je to čas pokání pro nás, je to obtížné, ale neznamená to, že by se musel přetrhnout náš vztah s Bohem. Můžeme se k němu obracet na kterémkoliv místě. A poslední věc, zkusme mít otevřené oči, zvlášť vy mladší, když budete třeba chodit na nákupy, tak zeptat se sousedů, nepotřebujete něco, donést jim, ať se ta nejohroženější skupina nedostává do prostředí, které pro ní nebezpečné. Vyprosme si Boží požehnání do tohoto večera, do dalšího postního dne. Pán s vámi, skloňte se před Bohem a přijměte požehnání. Dej prosíme Bože svému lidu zdraví, duše i těla, aby konal dobré skutky a zasloužil si vždy být chrámem tvé moci. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Požehnej vás všemohoucí Bůh Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. Bohu díky. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pro za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Maria, uzdravení nemocných, oroduj za nás. Svatý Filipe a Jakube, oroduj za nás. Naši křesní a věřovací patronové, oroduj za nás.